Zdravím všechny, já jsem Anatrius, je tady další video. Tohle video je trošičku speciální, neboť v něm vlastně budu hovořit o všem, co Mindok do posavať vydal v češtině ke hře Nemesis. Není toho málo a tak mě napadlo udělat takhle jedno ucelené video, kde vlastně si řekneme, co od jaký krabice máte čekat, jak to spolu funguje a hlavně, jak se to spolu dá kombinovat. Takže koho tohle to zajímá, nechť se pohodně posadí a Jdeme se do toho pustit. Jednotlivé krabice budu brát postupně tak, jak vycházely za sebou. Takže nejprve základní hra Nemesis. Poté Mindok vydal vlastně dvě rozšíření najednou, a to tedy byly Kardnomorfové a Psychonauti. A nejnovější věci, která míří na náš český diskoherní trh, je Nemesis Lockdown a spolu s tím vyšlo rozšíření chytridi a doplňky. Jednotlivé krabice si projdeme, řekneme si, jak se to mezi sebou dá kombinovat, ale na úvod se sluší říci, co vlastně Nemesis je, pro koho je a o co tam jedná. Nemesis je semikooperativní titul pro 1 až 5 hráčů s doporučenkem 14 a délkou herní party něco mezi 60 až 120 minutami. 60 až 120 minut je to uvedeno na krabici. 60 minut nám moc nevěřte, budete se spíše pohybovat kolem dvou hodin, možná i více, v závislosti na tom, jak se vám v té hře bude dařit a kolik vás vlastně bude hráčů u stolu. Je to totiž poměrně komplexní titul, tak z tohoto důvodu to zkrátka neodehráte prostě do hodinky. Jinak tedy je to semikooperativní titul, velmi tematický a je zařazen vlastně do sci-fi světa, a je inspirován vlastně filmovým vetřelcem. Nikde to oficiálně není řečeno, že to je prostě vetřelec tak, jak ho známe, ale je to z toho vidno, protože jste na vesmírný lodi, probudíte se vlastně z hibernačního spánku a na lodi s váma je nějaká mimozemská rasa, se kterou se tak volťukáváte, ale ona vás chce zkrátka zabít. A vy samozřejmě se snažíte zachránit, Každý hráč tady reprezentuje nějakou postavu, nějakou figurku, která má svůj vlastní vlastní úkol. Proto je to semikooperativní, že jste jako na oko spolu, ale každý z hráčů má vlastně tajný úkol, který se snaží splnit. Hlavním tedy společným cílem je přežít, ale pak některý z hráčů může mít. Vaše postava musí přežít jako jediná, nebo vy a jiná postava musí přežít, nebo postava číslo dvě nesmí přežít. Nebo pošlete signál, pošlete loď do slunce, pošlete loď na Mars, nebo prostě zkrátka těch úkolů je tam několik, ty jsou tajný a každý tak nějak prostě si snaží jít svojí cestou, ale tak na boku jste jako spolu. Hra je ovládaná kartami, který vlastně funguje jako platidlo, protože chcete vykonat nějakou akci, zaplatíte kartu, anebo můžete hrát text uvedený na kartě. Fungu ta hra funguje ještě tím způsobem, že vy jako na té lodi, když se probudíte, tak, byť tu loď byste měli znát, tak jak jste jako pomotaný z toho spánku, tak nevíte, kde co je a postupně to objevujete. Jo, takže jednotlivé místnosti jsou otočené lícem dolů, je postupně objevujete a to je hezký v tom, že každá partie bude trošičku jinak, protože to tak namixujete, náhodně nevíte, kde to zrovna je. Každopádně, aby ta loď na kterých se plavíte, což je ten název Nemesis, to je název té lodi, aby jakoby uh, letěla, fungovala, tak jednak musí mít funkční motory, má tři motory, ale musí být dva funkční z těch tří a musíte vlastně namířit kurz tam, kam potřebujete. Nejlépe na zemi, samozřejmě někdo může mít tajný úkol, že to má namířit někam jinam. Pak můžete se zachránit, pokud buď úspěšně utečete v nějakém záchranném modulu, anebo udržíte tu loď v chodu do doby, než skočí vlastně do hyperskoku. Jo? A vy se musíte hibernovat do té doby. Ta loď musí být funkční, nesmí být rozbitá, musí mít správný kurz, a pak to skočí. Všechno, co nespinká nebo není hibernaci, tak umře, včetně hráčů či vetřelců. Ty vetřelci vypadají velmi krásně a opravdu jsou, jako je vidět, že jsou inspirovaný tím filmovým vetřelcem. Jo, je to, ta podoba je velmi zjemná. Je to velmi temný, ale je to velmi tematický a fakt to funguje na tom stole nádherně. To máme tedy v základní hru Nemesis. Potom, co tedy teda máme, jak už jsem to nakousnul, karnomorfy a psychonauty. Což jsou rozšíření, které nejsou samostatně hratelné, ale právě přidáte si je ať tu či onu krabici k té základní hře. Dá se to propojit i s lockdownem, ale to si řekneme již tak později. Vlastně v těch krabicích nenalezneme nic jiného, než další vlastně mimozemskou rasou další vetřelce. Nejsou tam nějaké figurky, doplňky nebo něco speciálního, nebo figurky tam jsou, ale nejsou tam další hratelné postavy, jsou tam zkrátka jenom ty vetřelci. Vy prostě vezmete základní vetřelce z té základní hry, dáte je pryč a dáte tam ty lety. Takže znovu hratelnost, oživení, trošku jiný herní styl. Zkrátka tohle to má vzníst do té hry. Karnomorfové jsou rozšířením, řekněme, takovým jako, aspoň z mého pohledu, nejtěžším, protože ta sama o sobě není úplně jednoduchá. A myslím si, že tam máte jako co dělat, abyste to ukočírovali, abyste se ubránili těm vetřelcům, spíš tak jako před ním budete zdrhat. A právě tady ty vetřelci jsou ještě jako těžší než ty z té původní hry. A jak říkám, zdají se mi jako nejtěžší v tom, že vás opravdu budou likvidovat. Jsou to vetřelci, který mutujou, to znamená nějakým způsobem se stávají silnější, navzájem se požírají, když se sežerou, tak zmutujou do něčeho většího, se zase pro vás jako těší. A je horší je nějakým způsobem zlikvidovat. Jo? Takže opravdu karnomorfy, pokud si chcete pořídit, tak si to velmi rozmyslete, protože pokud se vám to základní krabice zdá těžká, tak, nebo respektive ty vetřelci z té základní krabice, tak s těmi karnomorfy se budete opravdu velmi prát. Jinak jsou to nádherné figurky, Funguje to na stejném základu, jenom jsou tam tyhle ty nové věci, jako je třeba ta mutace a ten vývoj těch vetřelců. Jo? Pak co je ještě jako hezký, tak v té základní hře máte takzvaný slabiny vetřelců. To znamená, vy nějakým způsobem můžete vypátrat slabinu vetřelce tím, že něco jako uděláte, najdete vlastně vetřelčí vajíčko dáte do laboratoře nebo vetřelčí mršinu prohledáte, tak vyzkoumáte, tak zjišťujete slabiny vetřelců. Když to v těch karnomorfech to vůbec není, tam to funguje obráceně. Ty slabiny se nepoužijou, ale jsou tady takový vlastně jako karty, které ještě jako ty vetřelce postupně posilují. Tak jak přicházejí do hry, tak se otočí jejich vlastně jako karta jejich mutace a oni se jako ještě jako zesílejí. jo, takže o to je to jako ještě horší v tom, takže, takže vidíte, že opravdu s těma karnomorfama to nebude jednoduchý, ale zároveň je to jako výzva a přináší to určitý, takové určité zpestření. Pak tady máme psychonauty, další rozšíření, které zase úplně stejně jako karnomorfové, jsou to zkrátka jenom nový vetřelci, nová mimozemská rasa. Vyhodíte tu základní, použijete, nic jiného tam nenajdete, nic jiného o to nečekejte. A Psychonauti fungují úplně jinak, zase než tyhle ty dvě. Řekl bych, rozhodně nejsou těžší než karnomorfové, ale zkrátka fungují jinak. Nemutujou, neposilují se, ale jsou to takový, takový vaše schízy. Protože uh, vy tady vlastně sledujete takovou stupnici šílenství jako každý hráč a čím víc jako šílíte, tak tím se vám vlastně zjevou horší bludy. Jo, protože to jsou takový prostě jako vaše výtvory, ty psychonauti. Nebo vaše výmysly. Tím, jak, se, jak jsem teda zmínil, tím, jak šílíte, tak na vás horší věci. Pak tady máme třeba schizomancera, to jako nejvyššího, něco jako královna v té základní hře, který kterého není úplně radno se, nebo jednoduchý se ho zbavit. Musíte zničit doupata, které jsou někdy rozesetý náhodně po té lodi. A takovým způsobem se ho můžete zneškodnit. A ještě ty psychonauti přinášejí vlastně karty paniky. Jo, tak jak jste prostě šílený, tak, takový, tak na vás ty karty paniky působí. A někdy tam právě můžete mít to, že se z toho prostě jako zešílíte a, a, umřete. Jo? Pak další zvláštností psychonautů je, že v té hře vlastně máte dveře který se dají odevřít, zavřít nebo rozbít. A když jsou zavřené dveře, tak normálně vetřelec, než jimi projde, tak je rozbije. Když to psychonauti tohleto vůbec neřešejí, oni prostě těma projdou, jako by byly duchové. Jo, takže tohle je taky taková, takový specifikum těch psychonautů. Potom od tady těch vlastně dvou rozšíření se přesouváme k tomu nejnovějšímu, co tady vlastně máme, a to je tedy Nemesis Lockdown. Což je samostatně hratelná hra, která prakticky funguje na stejném herním základu jako prostě základní krabice Nemesis. Tak si třeba říkáte, tak proč si ten Lockdown mám vlastně pořídit, že jo? Nebo co tam vlastně je? Rozdíly. Oproti Nemesis, základní, jste místo na lodi, tak jste na základně Marzu. OK, dobře, tak to taky není zase taková změna. Ale co je tady novýho? nebo co funguje trošičku jinak oproti tomu Nemesis, tak je, že ta základna Marzu, jako ten herní plán, tam, kde se pohybujete, tak zase máte jaksový polička těch jednotlivých místností, pohybujete se po nich, jsou tam vetřelci a tak dále, ale ta vlastně ta základna je rozdělená do pater. Jo, jako máte prostě tři patra nad sebou, mezi nimi můžete jezdit vítem, samozřejmě pokud je funkční, máte tady povrch Marzu, přes ten povrch jdete do bungru, kam se chcete schovat, Což je tady taková nová jako hezká věc, která se mi poměrně líbí. S těma patrama se pojí to, že vy vlastně řešíte to, jestli, ty, jestli ta základna nebo ty jednotlivé patra jsou vlastně v chodu. Jo, máme tady tři patra, ale jako čtyři sekce, protože ten výtah je jako čtvrtá samostatná sekce, kde vlastně může fungovat energie, prout a díky tomu vlastně funguje světlo, díky tomu uh, fungujete v té hře různě, protože na to se vážou i ty větřelci, které tady jsou, kterým se říká takzvaným temnolovci. A ty jinak fungují, když jsou na světle a když jsou ve tmě. Respektive, když jsou ve tmě, tak jsou pro vás daleko jako horší, než když jsou na světle. Takže ve vašem zájmu je udržovat energii, udržovat prostě světlo na té základně. A vlastně slouží to i k tomu, abyste mohli těm víte používat, tak ten taky musí mít nakopnutou energii. Jo? Pokud nechcete používat výtah, tak můžete mezi jednotlivými patry chodit přes schodiště, ale schodiště je vždy ve tmě, takže může být pro vás trošku nebezpečnější. Dalším takovým rozdílem lockdownu je řešení hluku. Vy jak chodíte po lodi nebo po té základně, tak vlastně tropíte hluk. Jo? A díky hluku na schromážděný, když ho vlastně máte umístit na to stejné místo, tak vlastně toho ve přivoláte. To funguje stejně. S tím rozdílem, že v této krabici se toho hluku dá zbavit, což tady nejde. Tady to je jenom v momentě, když vlastně to vetřelce přivoláte, tak ty hluky dáte pryč. Tady vlastně taky, ale tady je právě to, že ty místnosti, kde běží zase ta energie, tak se vlastně v té administrativní fázi, nebo respektive ta sekce, která je v chodu, tak ta se zbavuje těch hluků. Jo, tohle se mi tam líbí, tohle je docela hezký, že máte nějakou možnost se těch hluků zbavit, protože kdo to zná, když ty hluky máte rozesetý prostě po celé té lodi nebo té základně, tak zkrátka víte, že je tam budete přivolávat jedna báseň. Další věcí, což co je takový pro mě neúplně pěkný, protože už je to docela poměrně nahalus a už je to docela těžký, tak jsou takzvané terminační rozkazy. Každý z hráčů dostane na začátku nějaký terminační rozkaz. Neříká o svým soupeřům, můžou samozřejmě říct, ale tím by to mohl tak nějak jako možná znehodnotit ten, tu hru, tu partii. Protože ten terminační rozkaz, tam je, ten se vyhodnocuje na konci, ten společný, který pak se jako otočí a tam je třeba m, buďte jako vylevený na pětku a nebo tyhle ty zemřou, tyhle ty přežijou a vy, to, vy se to snažíte celou tu hru z těch kolegů jako získat, ale tak nějak úplně napřímo nevíte, jaký ten terminační rozkaz bude na konci platit. Takže, byť jste zabili všechny vetřelce, byť jste se zachránili, tak e, pak se řeší terminační rozkaz a ten, když se nepove, tak se stejně prohráli. Což možná zní trošku jako tematicky, protože asi do toho vetřelce to třeba platí, jo, to prostě nevyšlo, ale už je to takový jako, že už je toho tam jako hodně v té hře, jo. Možná zvážit, jestli třeba to hrát bez toho, třeba by to šlo. Já vás k tomu nenabádám, samozřejmě musíte hrát podle pravidel, ale zvážit to, jestli třeba tohle to nevynechá, protože pro mě už je to taky jako drsnější. To mi vámi můžete napsat, co na ty terminační rozkazy říkáte, jako váš názor, ale za mě je to taky už jako hodně drsný a ta hra už je jako poměrně kvůli tady těm různým prvkům těžká. Z tohoto důvodu si myslím, že třeba když tenhle ten svět vůbec neznáte, jako to univerzum toho celého Nemesis, tak si myslím, že byste měli začít prostě tady tou základní krabicí. Jo, jako, pokud máte rádi vetřelce, tak tohle je takový blíž tomu prostě prvnímu díli vetřelce. Prostě loď, vetřel, vetřelčí rasa, nějaká mimozemská, která je hodně podobná těm vetřelcům, jo, probouzíte si zyběrančního spánku a tak dále. Ten Mars tím, jak je už trošku složitější, tak úplně jako když to uvidíte poprvé, tak z toho možná budete takový jako možná vyschýzovaný, možná třeba se vám to úplně povede rozchodit, nevím. Ale jako za mě, spíše když bych nedoporučil pro někoho, kdo ještě to nehrál, tak bych spíš doporučil tuhle tu základní krabici. Ten herní plán, vlastně oba dva herní plány jsou obou strany. Tady tedy máte z obou stran loď, a tady máte z obou stran základnu. A z jedné strany je vlastně jako taková ta základní loď a z druhé strany je trošku těžší ta loď, jakoby herně těžší. A stejně tak jeho tady. Na obou stranách máte uh, vlastně ten Mars, nebo respektive ne Mars, ale základ toho Marsu. A vždycky je trošičku nějak upravenou. A na té těžší straně vlastně uh, je tam daleko víc toho povrchu Marsu a je tam víc jako budov, který jsou vlastně jako propojený venkovním prostorem, tak tady z toho pohledu je to jako ještě jako zajímavější. Jo? Ehm, a jinak, jako, jak už jsem zmínil, je to prostě na stejném herním základu. Furt máte ty hexové místnosti, chodby propojený, děláte hluk, chodíte pomocí karet, máte tam ty vetřelce, každý funguje trošičku jinak. Jinak ehm, už je prostě pak čistě na vás, co třeba se vám líbí víc, ale už jsem několikrát zmínil, že prostě spíš bych do začátku doporučil uh, tenhle ten nemesis. Poslední věcí, co tady teda máme, tak jsou teda, tak je teda krabice rozšíření chytridi a doplňky. Kde tedy máme novou mimozemskou rasu, která je, řekl bych, úplně jako se nejvíc odlišuje od těch všech ostatních, ale máme tam právě doplňky a máme tam uh, vlastně komiksový příběh, jo, co vám neřeknou číslo 3. Mindok na začátku vlastně, když vydal základní hru Nemesis, tak pak v pdf k volně ke stažení vydal Untold Stories 1, co vám neřeknou 1. Komiksový příběh, po který jste to si tak to jako hezky prožili prostě, nebo který vás jako hezky vtáhnul do toho děje, co se tam vlastně jako stalo, tak teďka vychází třetí díl, dvojka se nějak přeskočila, ale prostě teďka vychází trojka a ta není teda v pdf ale je tady obsahem té krabice, takže to máte hezky před sebou, můžete to hezky listovat a projít si to. Velmi doporučuju, je to takový fakt krásně tematicky a vtáhne vás do toho, co se tam děje. Takže tohle to všechno tam je v té krabice, nejsou tam teda jenom ta mimozemská je rasa, ale tady tyhle ty prvky navíc. A jinak teda ty chytré fakt je to rasa, která je nejvíc odlišná, nejméně připomíná vetřelce a když bych to měl připodobnit, tak to připomíná prostě nějaký takový jako někdyby jak houby nebo něco takového v začátku. Je to tak po té základě někde jako rozprsklý. A vy, když se tomu nevěnujete a neničíte to, tak ono se to tam množí, množí, až z toho prostě jsou takové jako potvory, kterých si jako špatně zbavujete. Jo? Furt se vám to tam jako bude šířit, budou se jednotlivé ty místnosti zanášet těma sporama, těma má a budete mít s tím jako problém. A když bych se měl jako rozhodnout, který vlastně z těch rozšíření bych chtěl, tak v tuhle tu chvíli, kdybych prostě vlastně jako k tomu přišel, tak by mě ty chytrý zajímal zajímaly jako nejvíc. Jo, tak mě to jako nejvíc jako láká. tady to jsou furt jako nějaký variace těch vetřelců. Jo, ale ty chytridi na to jdou jako, troš, jako nejvíc jinak, aspoň jako z mýho pohledu. A krom teda těch chytridů najdeme ještě ty doplňky v té krabičce, což třeba je tady plastový rower, který použijeme do základní krabice, nebo respektive do, do, Nemesis Lockdown, kde vlastně nahradíte plastový nebo kartonový žeton roweru, tady tímhle tím plastovým. Zase něco jako takového jako Ale co se mi jako velmi líbí, tak jsou tam právě plastové dveře, Normálně v obou krabicích jsou kartonové dveře, jo, jako, jako něco ošklivýho, funkční, ale to plastový se mi líbí e, nejvíc a líbí se mi to z toho důvodu, že když jsou rozbitý, tak oni se dají ty, normálně ty dveře jako rozdělat. Teď se podíváme na to, jak se tohleto všechno tady dá spolu kombinovat. Nejprve základní hra Nemesis. Ta stojí prostě sama na sobě, vezmete hru, hrajete, nic víc nepotřebujete. Pak je tady rozšíření psychonauti a karnomorfové. Vezmete psychonauty a nahradíte jimi původní vetřelce a hrajete. To stejný s karnomorfy. Vezmete karnomorfy a dáte tam místo původních vetřelců. Nejde však prostě naráz hrát karnomorfy a psychonauty v jedné hře. To prostě spolu nejde kombinovat. Vždycky v té hře musíte mít jenom jeden typ vetřelců. Jo, takže prostě tyhle ty dvě krabice spolu nějak promíchat nejdou. Vždycky musíte nahradit původní vetřelce nějakým způsobem. To stejný jde vzít a psychonauty a hrát je v Nemesis Lockdown. Nemesis Lockdown je samostatně stojící hra, tu když prostě takhle zakoupíte tu krabici, tak tam máte všechno prostě příslušný hraní a nepotřebujete nic navíc, ale právě můžete si tam tyhle ty dvě rozšíření dát stejným způsobem jako do toho základního Nemesis, ale tady pozor, Potřebujete k tomu ještě právě navíc to rozšíření chytry a doplňky, protože tam máte karty, které vlastně, nebo prostě pravidla karty a komponenty, které vlastně vám přidávají tyhle ty dvě rozšíření do lockdownu. Vám je tam prostě nějakým způsobem můžou implementovat, jo? Takže jde to, ale pozor, musí mít k tomu ty chytry a doplňky. Jinak teda... Nemesis Lockdown má prostě svoje vetřelce a zase funguje to stejně. Musíte nahradit ty vetřelce z těch krabic, těmi stávajícími a nejde prostě zase kombinovat víc vetřelců v jedné hře. Je to teda samostatně stojící hra. A poslední věcí, co tady je, tak jsou teda chytry a doplňky, což je zase poslední nová jako rasa plus ty doplňky, co tam jsou. A ty chytry jdou dát jak do lockdownu, tak právě do původní Nemesis. Tam už zase nepotřebujete něco kupovat bokem nebo takhle, prostě přidáte tam chytry jak jsem, nebo sem prostě s tím ta hra počítá. Jo, takže tady tímhle tím způsobem to jde mezi sebou kombinovat. A pak ještě důležité říci, že můžete vzít původní postavy a vetřelce z původní jakoby Nemesis a dát je do lockdownu. Jo, dá se to nakombinovat, nemusíte hrát jenom s těma postavama, co tady jsou, můžete si to prostě nakombinovat. Vetřelci nakombinovat nejdou, zase musí se to vyměnit, jo, ale, ale jde to. Ale na zpátek z lockdownu to nemůžete dát do Nemesis. Tam to prostě použít nejde, ta hra s tím nepočítá. Takže tímhle tím způsobem se to takhle dá mezi sebou hezky zkombinovat a doufám, že jste nějak aspoň trošku dostali tímhle tím přehled, co kam kde může se použít. Co bych ještě chtěl zmínit? Ta hra je pro jedno až pět hráčů. To znamená, že má solo režim, má i kooperativní režim, že nemusíte čistě vejít proti sobě, ale můžete prostě plnit všichni jeden cíl. To je v pohodě, pokud to někoho, někoho baví, tak to vůbec není problém. Každopádně za mě ta hra stojí na tom, že vy tam máte mezi sebou ty skrytý zráce. V tom je, jakoby, v tom je to jako hezký na té hře. A stejně tak to solo. jako OK. To solo, jako ta hra funguje dobře v solo. Není s tím problém, prostě si běháte sami po té lodi opravíte, zničíte, plníte úkol, šalá a je to. A jedno, jestli jste na Marzu nebo na té lodi, prostě to funguje stejně. Ale prostě zkrátka tam chybí to, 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 jak prostě se tam jako, to, jak si tam jako tajně dáváte kudlu dozad mezi těma hráčema. Proto tady z toho důvodu bych vlastně Nemesis doporučil pro hru více hráčů. Jo, jako říkám, funguje to dobře, ale Viděl bych to tak 3, 4, 5 hráčů, aby prostě jste vytěžili to, co ta hra vlastně přináší, to, co ji vlastně dělá to krásnou. Takže počítat za mě víc hráčů, herní doba a dostanete nádherný herní zážitek. Figurky ve všech krabicích, to je jedno, po čem sahnete, tak jsou jako na velký úrovni. Celkově ty hry jsou prostě, Evacon Realms to umí, jo, prostě jako graficky, to vypadá jako velmi parádně. Ty figurky jsou nádherné kdo umí barvy, tak si to užije. Z tady z toho hledu je to fakt krásný. Herně je to taky krásný, ale ty pravidla za mě nejsou úplně jako nejlíp napsaný. Jo? Tam jako to trošku jako přeskakuje, jsou tam možná nějaké díry a tak dále, ale pokud se tím jakoby prolouskáte, tak zase není to ani složitýho. Vydám kartu, udělám tohle, jdu támhle, tady to, pak je to složitější herně, že zkrátka nevíte třeba, jak ten váš cíl máte naplnit a jestli ho zvládnete a třeba neuspějete, ale s tím taky počítejte, jo, že každá partie nebude znamenat vaši výhru. Abyste jako tohle to nečekali, že po každý odletíte nebo po každý se zachráníte, to vůbec ne. Patří to k té hře, že se zkrátka i prohrává. Tak to je asi ode mě všechno, co jsem chtěl vlastně tady k tomu všemu říci. Bylo to takové jako průlet tím, co ty krabice nabízejí a jak se mezi sebou dají kombinovat. Dejte mi vědět, jestli Nemesis máte rádi, jestli třeba jste šli do lockdownu, nebo si třeba přemýšlíte, jestli pořídit lockdown nebo v základní Nemesis. A zase třeba u nějakého videa mějte se hezky a čau.